V Ústí nad Labem proběhla další přehlídka místních hudebních talentů a začínajících kapel. Oblíbené a již zavedené Ústí Beats, které pravidelně probíhá v restauraci u Vlka, se ovšem tentokrát z technických důvodů přesunulo do čajovny u Vysmátý Žáby. Akce, kterou organizuje občanské sdružení Collegium Bohemicum, zde zažila už své 11. pokračování. Příchozím představila hned několik nových formací a méně známých hudebníků. Suverénně největším tahákem byl tentokrát textař a folkový zpěvák Pokáč, kterého Ústí Beats nadchlo. Kdo mě zbaví duševní tíže, toto se líbí Pokáč a radši jdu číst, že si někdo nechal zvětšit dudy, někomu zase v senátu nadávali. Já už jsem tady vlastně za poslední 3 roky, myslím, v Ústí hraju po čtvrtý, a z toho letos jsem byl na Útulek Festu, jinak teďka jsem po druhý vlastně tady na tom místě, jednou jsem hrál v klubu Pokoj a vždycky jsou to tady super koncerty, takže jsem byl rád za pozvání a moc rád jsem přijel. Bez takovýchhle akcí samozřejmě začínající kapely vůbec jakoby nikdy nemohly fungovat a je to jenom dobře, že se někdo takovej najde, kdo to uspořádá, že se najde takový krásný prostředí, jako je tady, kde to uspořádají a že vůbec vlastně z vlastní vůle dělaj takovýhle super věci pro ty mladý kapely, který pak samozřejmě díky tomu mají možnost se ukázat, mají možnost si zahrát a může je to dostat někam dál. Kromě vlastní produkce Pokáč také skládá písničky pro v poslední době stále slavnějšího zpěváka Voxla. 11. Ústí Beats ale návštěvníkům představilo také čerstvou ústeckou kapelu Hektik a formaci Stumbling District, která na akci přijela až z německého Berlína.